Běžný den toho operátora vypadá tak, že operátor řidičem vyjedou ráno do terénu, sbírají po celý den v průběhu celého dne data o silnicích při běžné rychlosti provozu. To měření probíhá v podstatě od ranních do večerních hodin. Řádově to auto ujede během dne stovky kilometrů, záleží na typu a třídě komunikace. Řidič kromě toho provozu ještě musí sledovat, aby dodržoval parametry určené pro vlastní měřící proces, to znamená udržovat konstantní rychlost, neklesat pod nejnižší povolenou rychlost, maximálně upravovat nebo tu jízdu tak, aby tam nebyly žádné efekty, které ovlivňují to měření, to znamená vybočení, prudké brždění nebo zrychlování. Letos na začátku roku jsme si nechali udělat bezpečnostní audit od společnosti CDV, Centrum dopravního výzkumu, a vůbec nejdůležitější částí byla vyškolit nebo zvýšit povědomí osádek vozů o tom, jaké rizikové faktory, s jakými se setkají a jak na ně správně reagovat. V první řadě jde o vlastně zdraví a bezpečnost těch vlastních operátorů, řidiče a toho operátora toho vozu, ale operátor i s tím řidičem si musí uvědomit, že sedí v zařízení, které stojí řádově miliony eur, je vybaveno vysoce citlivou měřící technikou. Ta osádka při tom svém vlastním měření přichází do situací, kdy je nutné velice rychlé rozhodnutí a každé to rozhodnutí v rámci dopravy může mít fatální následky a je důležité, aby to rozhodnutí pokud možno bylo správné a představovalo minimální bezpečnostní riziko pro chování té posádky i pro ostatní účastníky toho silničního provozu. Proto například my máme zavedené pravidlo ne, to znamená, pokud jakýkoliv člen, a teď nezáleží na zkušenosti toho člena posádky, vyhodnotí tu situaci jako rizikovou a řekne ne, tak prostě se do takové situace nejde. No, prostě ne, ať to znamená třeba, že bude muset auto najet o dalších 10 km víc, bez ohledu na finanční nebo časovou náročnost toho vlastního procesu. Pro nás je důležité, aby ty zaměstnanci nevnímali vlastně to, že by sdělili o tom, že došlo k nějakému rizikovému faktoru nebo situaci jako hrozbu, ale aby to byla bráno jako, že to je jejich odvaha a aby to pro nás znamenalo, ano, z téhle situaci se můžeme poučit, můžeme na ní nějak reagovat a v budoucnu ji například nějak eliminovat nebo zachovat se tak, aby jsme ty rizika maximálně snížili.